Vedení Zlínského kraje uspořádalo další hejtmanský den. Po předchozích jednáních v Rožnově pod Radhoštěm a Dolním Němčí se tentokrát přesunuli do Luhačovic. Zde diskutovali s zástupci samospráv spadajících pod jednotlivá území 13 obcí s rozšířenou působností. Kromě těch běžných setkání se starosty, kde zveme všechny starosty, tak chodíme do území na ty dílčí hejtmanské dny, kde můžeme jít do detailů, můžeme jít do, řekněme, podrobnějších otázek a nejinak tomu bylo dneska na ORP Luhačovice. Takže to je ten důvod, proč jdeme za starosty, aby jsme slyšeli jejich problémy nebo zavedení měst a obcí, aby jsme slyšeli, jak jejím kraj může pomoct. I my dostali od nich tu správnou zpětnou vazbu. Společně diskutovali například o energetice, územním plánování, sociální oblasti a dotacích. Nechybělo ani téma podpory cykloturistiky nebo rozvoje veřejné dopravy. Nejvíce pozornosti a nejvíce času se dávalo tématu odpady a životní prostředí. Konkrétně třeba odpadové hospodářství trápí všechny obce, proto se i starostové ptali a proto i jsem rád, že z kraje přišly jednoznačné informace nebo případně i vize, kterými se kraj chce ubírat. A myslím si, že za mě by bylo důležité zdůraznit, jak je velmi přínosné, když se umíme potkávat zástupci obcí a zástupci kraje, protože opravdu i tato schůzka deklarovala, že se tímto způsobem posuneme dál a já to kvituji a všem děkuji za to. Část. Následovalo také setkání s podnikateli Luhačovicka. Rezonovalo především téma, které doléhá na všechny, a to chybějící personál. Bavili se také o napojení kraje na dálnici a dostupnost letiště. Diskuzi se nevyhnuly ani drahé energie, které podnikatele dostávají na pokraj rentability.